Litoměřice mají za sebou letošní tradiční vinobraní. Oblíbená akce nabídla 14. a 15. září kromě dobrého jídla a pití hodiny zábavy odehrávající se na čtyřech scénách v podání několika stovek účinkujících. Připraven byl historický jarmark s desítkami stánků, souboje rytířů, středověké kejkle, bujaré tance a dobová hudba. Chybět nemohl ani královský průvod s císařem Karlem IV., který na náměstí přijel z hradního nádvoří. Buďmistře, už je to pár let, co se tady potkáváme. A já bych chtěl říct, buďmistr jenže na správném a na svém místě, nechť jim zůstane. Máme za sebou úspěšný včerejší den, kdy naštěstí jsme nezmokli. Program trval až do půlnoci. Byla spousta lidí, je tu několik desítek stánků s vínem, s burčákem, plus samozřejmě stovky dalších stánků a vymožeností, tak aby všichni návštěvníci si přišli na své. Dnes máme za sebou už průvod Karla IV., který prošel městem, kdy král pozdravil své podané. Tady je popovídání s panem starostou a teď nás čeká ještě spousta dalších vystoupení. A to jak na historické scéně, tak tady na hlavním pódiu, kde asi vrcholným vystoupením bude koncert Richarda Krajčo. Ale samozřejmě program máme i na dalších scénách, jako je hradní nádvoří, které je dneska určeno dětem. Divadelní nádvoří, které je dneska určeno dětem, potom hradní nádvoří, kde hraje jazzová muzika, potom kostelní náměstí, kde je pohodová muzika k pití a tanci, takže všude je všeho hodně. Kromě tradiční zdravice Karla IV. A starosty města Ladislava Chlupáče došlo na pódiu ještě k jedné významné události. Ocenění od českých vinařů získalo město Litoměřice prostřednictvím svého starosty, který se o rozvoj a propagaci českého vinařství dlouhodobě stará. Město Litoměřice jsme obdarovali krásnou bronzovou soškou ženy, která nad svojí hlavou adoruje plot vína, a my jsme ji zatím ji nazýváme Česká bohyně vína. Hledáme nějaké příhodné jméno, zatím jsme nenašli. Je to vlastně výraz ocenění té spolupráce vinařů a měst, vinorodých českých měst, protože bez jejich pomoci čeští vinaři to mají velice těžké. A konkrétně tady v Litoměřicích, v Roudnici i na Mělníku pánové starostové jsou vinařům velmi naklonění a v rámci svých možností nám pomáhají. A to je jedna věc. A druhá věc, cítíme společně s nima, že to jediné, největší zároveň bohatství, které máme, jsou naše tradice. A to víno k těm tradicím, křesťanským tradicím, úplně nerozlučitelně patří. Takže já si myslím, že to je nabílední. Své si přišli i nejmladší návštěvníci. Přichystány pro ně byly pohádky a zpívání na divadelním nádvoří i na historické scéně, šermování, zoo se zvířátky, malování na obličej, atrakce v ulici Máchovy schody a kolotoče na parkovišti u Hvězdárny. Z největších hvězd na hlavním pódiu zahráli třeba Barbora Poláková či Richard Krajčo. Velkolepý sobotní program vyvrcholil Ohňostrojem. Další velkou venkovní akcí v režii městských kulturních zařízení bude rozsvěcení vánočního stromu 7. prosince, které má být letos zase o něco větší a bohatší.